Přijme Lucie Urbanová s koněm Jetro, absolvovala bezchybně. Bez chybičky absolvovala i druhou fázi a čas 28:81 si zaslouží zlatý flot. Poděkování Jetrovi a poblahopřání k sportovnímu výkonu od personálního ředitele Tomáše Urbana. Takže zlatý flot připnut, blahopřání a pochválení koně. To je ceremoniál dekorování, přátelé. Jestli se nám seřadí se tak, abychom společně se pozdravili ze sponzory, s pořadateli a tuto slavnostní chvíli uzavřeli, protože je připravený pan Vrána a další ti, kteří zvětšňují tyto slavnostní chvíle, aby nezapadli zapomenutí. Takže společný pozdrav a potlesk, přátelé. To jsou umístění v dvoufázovém skákání 110 dětí a junioři a defilé vede Lucie Urbanová. Za ní cvála Radim Bodlák, Jana Drbalová, Jana Mozgová, Anna Kotasová a Nikola Dořáková. Vážení přátelé, pro tyto mladé jezdce má to určitě velký význam, proto ještě jednou nešetřeme potleskem a rozlučíme se s nimi v této chvíli a loučíme se se dvoufázovým skákáním pro děti a juniory. Poslední cválající kůň z kategorie dětí juniorů. Vážení přátelé, a my hned za malou chviličku, a již je tomu tak, až se rozhodčí vrátí na věž.